Ți-a și cozină. Vite-te zpátky. Udáš jo, jump kinga. Oj, oj, oj. Tady byl vždycky hrozný problém tohle přeskočit. Ej. Ej. What? Když já jsem teďka začal. Na začátku mi to má jít a potom teprve mám failovat. Jsme dost daleko. Bohužel tady mají superový bodky, se kterými já můžu vyskákat fakt vysoko, ale já nemám žádný prachy. Fakt dík za nic, pane. Za jediný blbý za to, abych vyměnil tu helmu, tyhle. To je to dělá takovou radost, když se to podaří. Já to zachřik tak rychle. Já to... Proč ale? Teďka tohle bude pain jako prase, protože já se musím trefit přímo do téhle debilní střechy. A jestli to trefím moc málo, sklouznu. Jestli to trefím moc, přepadnu. Jsi za trest, ty vole. Minule jsme skončili tady, předpokládám. Raz, dva. Tak a ještě jednou, propastní chujovina. Ty vole, prosím, prosím, já prosím. Ty vole, proč? Za co? Prdele. Prde. Ty vole, zpátky běž. Paráda. Vole. Ne! Tohle hru nenávidím. Já chci vidět ty kosičky! Kde jsou mý cecky? Stejně, když tady to skočím prostě v pohodě, tak pořád na tě čeká tamhle ta debilní propast. Tady je to prostě nejzlejší. To je ten nejzlejší místo z nejzlejších míst. Ty vole, dobře. Ne! Tahle část, tahle fucking část, bože. Skoro! Ty tam úplně... Ty tam skoro zahučel. Ne! Já jsem blb! Ne! Já se tak bojím, že skončím na dně toho kanálu. Já z toho mám strašný strach prostě, že skončím na dně toho kanálu. Já prostě nechci skončit na dně toho kanálu! Yes! A teďka toto. Ty vole. Pas. Jsme nejdál, co jsme kdy byli. Kosičky. Ta blbá vrána, ty vole. Já zase potřebuji od ní vzít ten prsten, že jo? Já na to vránu kašlu. Já tu vránu nemám rád. Ale já se tam za ní nedostanu, tady, tam to fakt nejde poslat, kašlu na vránu. Tak teď mě úplně zamrazilo, ty vole. A teď když se sklouznu po tady tom, tak možná vyděsím vránu, ale já mám na to kašlu. A máme vránu, nemáme vránu, ne, nemáme nic. Až se mi z toho odpojila žárovka. Čovina? Proč já to hraju? Ne, no kosičky for you, Šimone. Fuck jo! Já se jdu zabít. Já se jdu normálně pověsit. To nemá smysl. Tady ta hra, tyhle, proč to já hraju vůbec? Jo. Jo, jsme zpátky mezi těma budovama! What? Tyhle, tak teďka jsem nevěděl. Jestli teda se mám radovat nebo brečet. Poor me! Ne! Tohle je hra! Tohle je fucking hra!
jsem tam byl! Když jsem... Třeba... Dobrý, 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 sorry za uši, já se to nebudu. Já budu šeptat, jo? Easy. ASMR, baby. Oh. ASMR. Jsme skoro nahoře, baby, jo? Jo. Oh. Co tady kurva dělám? Easy. ASMR, baby. ASMR, jo. Bojde, second machine, to pak, že se nekouká na stream, pane nebože. To prdele. No, prč! Ne! No! No! Chci říct, jo, ASMR. Slyšíte ty krásné zvuky? Jo, to dělá ASMR. Tak jo, teďka to prolítejme tou střechou. Kurva, zase jsem to posral. Bam, bam, bam. Bam, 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 bylo dobrý, to proč to... Proč je to málo? Proč je to málo? Fuck. Moc, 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 moc. Jo, kurva. Ne, jo, ASMR. Tyme, to byl tak dobrý čaj, tak... To byl dobrý timing. Jo, ASMR. Plz, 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 plz. Ale já jsem prs! Střecha. Jako svině, baby. Tyba, ale já se tam vždycky tak napíchnu maximálně zadek, tyba, a se vítnu dolů. Teďka to dám. Jo. Tady ta hra trestá zbytečně moc. Já mám pocit, že ve mně něco umřelo. Fucking game! To se mi předtím nikdy předtím se mi to nestávalo. A teďka prostě dvakrát za sebou. Easy. Jump King, ne? Jump King, teda jsem, jo, prosím. Prosím. Ať nezaučí zase úplně dolů, please. Don't do it. Yes. Aspoň, že tak. Please. Teď jsem tam byl. Co ten Jump King dělá, ty ve se svým životem? Ani cecky neviděl pořádně. What the? What the? To já se nenechám podělat. Teď už tam byl. Sám jste viděl. Už tam taky zapad a jenom teleport. A you know what? Sklouzu se. Kriste! What? What? Jsem tu! Ano! Tak co, ta blbá verána, tyhle. Jsem schopný jí sebrat? Dobrá, dámy a pane, teďka se připravte na ten největší irradape, co to vůbec jako jde, jo. Protože já vám teďka jdu pro tu debilní vránu a já vám říkám, že si tu vránu nevezmu, ty vole, tak já to tady nejenže rozkopu, ale vyřvu to tady jak svině, že vám prasou ušní bobínky. Takže teď já vám jdu pro tu debilní vránu, jo, a říkám vám, že tady ASMR končí. Blbá vrána. Chci tam ty F-ka pro vránu. F-ka pro vránu, jsem s nima. Kde jsou ty F-ka pro vránu? F-ka! Pojď, ty jsi ty jedna blbá vránu. F-ka fungujou! F-ka! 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 Ježiš, jak svině, děkuji! Ano. Prosím, jeste, vončo!